Ahoj, zdravím, tady Patrik Herák z té Junior Roma Děčín. Prosím vás, chtěl bych se vás zeptat, obvolávám takhle teďka týmy a chtěli bychom s hlavním trenérem zjistit, kdo s náma tuhle sezónu bude hrát. Bylo by možné, že bych se to od vás nějak dozvěděl? Je to blbý, že ta minulost se s váma táhne, chlapi, no. Je to blbý, no. No, tak víš co, tam jde hlavně o to, že ta minulost... Víš, jak to byl úplně jiný tým, že jo? Teďka máme vlastně složený jiný tým. Jako já si myslím, že spíš se to neodehraje. Jasný, no dobrý, no, tak jo, tak zatím díky moc a hezkou noc přeju, ahoj. Tak to uzavřem, dáme si teda někdy vstát. Oni už nepřijedou. Jo. Mám ani náladu hrát fotbal, dám se na hokej. A zase nemím bruslit. Tak, vždycky dáte los. Našel jsem já rychle. A dejkat u toho, ale dejkat. Neslyšíme žádný dech. Ten, kdo nedejká, tak může. Našel ještě kolikrát, ne? To už ne, to už je asi 8krát, ne? Dobrý, kluci, dobrý. Každý víte, jak to s naším fotbalem teď je, s těma zápasama. Byl jsem na jednání a tam jsem se prostě dozvěděl, že část těch mustev prostě s námi hrát nebudou. Víte každý proč. Můj názor je stejný, pořád to já nezměním. Můj názor je to, že prostě s námi nebudou hrát kvůli tomu, že jsme cigoši. A víte moc dobře, jak to beru já. Tady v té třetí třídě to je katastrofa. To jsou burani a oni si myslejí, Bůh ví, jaký jsou pánové. Tak, že tak. Proti cigošům si nebudou, nejdeme hrát s nima, serem na ně, budeme doma, dáme si radši knedlíky. Pro ně je jednodušší zaplatit 1500, víš co, tu pokutu, než s náma si podat ruku. To, co já chci, aby jsme ukázali všem, že my nejsme jenom nějaký bitkaři nebo nějaký, co oni říkají, rváči ze zvláštní školy, ale chci ukázat, že my jsme dobrý fotbalisti, že na to máme a že teď s tou Bukovinou vlastně příští zápas, že jim dokážeme, že umíme hrát. Není to špatný, ale já ukázal po zemi. Hele, to byly dřepy, jo? Takhle se sedá na záchod. Teď jsem mluvil s tvojí holkou. Takže prý ti to daj večer. K večeru ti to daj. No ale však já to byl volník, ne? Tak čekám na ně, máš mi dát peníze, ne? Já to vidím dneska, že to bude dost těžký zápas a hlavně o tebe, Míšo, co potřebuju, abys si tam nekličkoval, aby si ten míš dával dřív, protože když tam uděláš 2-3 kličky, tak je to v hajzlu. Real. Čau. Čau.
Čau, Filipe. Lukáš, s tou trávou, dejte pozor na to. Čánou trávu, jasný? Dnes si to cítit. Pojď. Máš? Címe, pojď. Počkám tam. Strejdo, já jdu s nima pro kopačky, jo? Lukama nesem jenom. Filipe. Kuste trávu. Kaničky si tam musíš dělat. To si tam dám. Si sundáš tady? No, vždy dělat. Hele, nekuste trávu, protože chtějí dělat testy na hřišti. Normálně, budou dělat testy. Jo. To jsme nikdo nevěděli tady to. Kdo bude na to, normálně vyřadě ven. Každý den to můžou dělat teď už. My musíme teď všechny zápasy prostě vyhrát. Tak co děláš? Jako měli bysme, protože v týdle... Ty dvě třetí třídě, věřím tomu, že nejsou lepší muzma, než jsme my. Musíme koukat vždycky dopředu. Jak to je? První, druhý postupuje a třetí se hraje o garáž. Ne, právě, že postupuje jenom jeden. A o tom druhým ale... to ještě je takový nejistý, jestli bude hrát baráž nebo ne. No, jedna výhoda, Tibor, co je u nich, říkám na rovinu, u Gáčů, oni budou prohrávat 5-0 a oni budou hrát fot. Jo? My budeme prohrávat 2-1 a už prostě vidíš, kluci mají přestávají hrát. A to já šílím. Jaký tady mají hangary na seno. Mně to připadá, jako kdybychom jeli někam do Vidlákova, já nevím, ty vole. To je přehnaný. A teď mi řekni, jak oni tady můžou sehnat pátého fotbalisty. Z lesa, ne? Kde je berou? Se bojím, no, odrazit ty nohy. Paťo, zavolej všechny, jdu sem. Takže dneska, co chci od vás já, těch 10-15 minut hrajem ty by, jak jsem řekl, ze zadu, abyste to věděli. Žádný hlava do země a utíkání někam na Slovensko, nechci to vidět. Jasný? Ten balón se podrží, dáme si to, umíte to, kdybyste to neuměli, neřeknu to. Umíte to, podržíme balón, dáme si to, protože oni, ty by, oni budou čekat, že budeme útočit, to je jasný. Si říkají cigáni, pitomí, budou útočit a my jim pak dáme 3-4 branky. Jdeme na to, Marku, pojďte. Pojď, Dondo. Lukáš. Chci vidět výkon, kluci, jo? Páťo, chci to tam podržet všechno, jo? Pojď, Pepo. Cikání, jo. Víte, že to je vždycky vyhecovaný, jo. Takže ne, že se necháte vyprovokovat. Viz, Špáča, jo, jsou to, mají stejnou pleť jako ty, takže se toto... Honzo, je to jasný. Víte, že tam to štíka, bacha na, vepředu na toho kapitána, na toho Lukáše, že je agresivní. Víte, že jste se tam kopali. Ne, že to zase budete dělat jako tady s těma Mikulkama. Hrajte tvrdě, normálně s balónem i bez balónu, mě je to jedno, ale běžte se omluvit. Než ho ještě pošlete do prdele 4x. Víte, že oni jsou taky horký hlavy, vole, oni to mají vrozený. Takže budou akorát hned mela. Jinak už si, vole, odzadu, jo, čekat na chybu. Nemusíme, vole, nikde napadat, protože víte, že to neumíme, vole. Jo, takže čekat klidně na chybu, Matez, Honzo. Postavit se, ať to prásknou a půjdeme tam do palice. Čau. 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 To je hezký kluk, jo. Čus. Ahoj, rozhodčí. Ahoj. Hej, kluk, tady ten rozhodčí, on neví, co je offside. To je nakopávaná. Ty vole. My neumíme hrát proti takovým vidlákům, more, to není fotbal, ty vole. Kukovina tatoválí, tady to tam nakutálí. Hlavně strefit balón, jo? To je ono, stůj nalepse na tu tyč.
kope pravou, tak to nepůjde v bráně. Kdyby nepustili tam! Pojď to vol! Fauly! Vole! Hej, ty se jí bojíš, nebo co? On špatně došla, piči. Ty nemluv, tvoje. No začí, jestli někoho mají, pošlete, ať mu to střítne nebo něco, já nevím. Nebo vodičku aspoň. Aspoň se omluvím, ne, ty. Ježišmarja, nejsem rasista, lidi mají být fakt bílí. Pane bože. Pane rozhodčí, já vím, že to jsou jenom diváci, ale baví se tady o Hitlerovi a takovýhle věci, víte co? To není moc dobrý, jako no. To řekněte jim, co nám nadávají do černý spíní. Vy jste to moc dobře slyšel. Řekněte to jim tam. Prostě poslouchají lidi, co křičej venku. Křičej, oni se, víš to. No tak ale u nás to bude peklo. Neposlouchejte, co tam křičej! To je prdel s váma! Pište ven! Já to nemám, vole. Jaká ostuda? To je sekec, hej. Mě nevadí, že jsme prohráli, vadí mi, že nám křičeli černý zvině rasistický. Já se nadávali? No, to mi vadí, víš. Nějakýho Hitlera, aby mi tam probalávali na hřiště, aby nás usmrtil. Každý udělal chybu, dobrý, beru se, prohráli jsme. Ale nějaký Hitler, no, na hřiště nepatří. Vůbec neviděli kluci, kde jsou, co dělají, co hrají. Ne, vůbec. Fůli tady jinde. Na tréninku je učíš, všude je učíš, podívej se, co provedli. Jak kdyby nikdy nehráli fotbal. To je konec. Nevadí mi to, ale vadí mi to, co jsem jim řekl. Každý ve vápně, před vápnem dělá kličku. Tak to tam napálím, ne. Katastrofa. Je síla to dva. Všetci ruce nahoru, hej, jela! Prohráli jsme. Bomba jsme hráli lepší, no, jak bomba. Já nekoukej na to, kolik jste prohráli. My jsme mohli dát klidně 7 gólů, more. Jo? Míra říkal, ta bráko, nekoukej na to, kolik jste prohráli. Koukej na to, jak jste hráli. My jsme hráli originál, to bylo bomba. Akorát jsme jen smůlu. Jasný, no. To je tvoje, more. To je tvoje. Na zdraví, na všechny cigáni, ať hrajeme dobře ze fotbála. Ať už nejsou gáčové takový gestapáci. Jo? Je to pravda.
Kurva, čím to cpou, ty vole. Tady dělaj kluci od nás, fotbalu. Až útočník tady dělá. A pakže cigáni nedělaj, vole. Soustředila v rukou, tam nepatrná. Přestaň. Už to odstup. Si mohla nechat, ty dresy jsem si mohl pověsit. A zrovna to dáváš přesně mě na hlavu. No, víš, moc dobře, nesnáším ten prášek. Já nesnáším ten prášek, myslím, že to nechci, ne? Dělá by si to odzadu z té druhé strany. No zrovna když tu, tak mi to zakryješ celý to. Já sexy, kočičku. Jak je to tvoje holka? A já, Žaneta. A já, Žaneta, nevím, jak se jmenuje. Sálková, víš? No, Žaneta Sálková. Já, Žaneta Cudková. Ode samý koninky máte, samý chytačky. Ale no, kočičko, zatancovat, nebo se maličko, po sebe, nehnívá. Se mnou, kočičko, zatancovat, podle mě maličko, po sebe, nehnívá. Raz, dva, tři. Jo, v dva. Raz, dva, tři. Pojď, tak mi dva brzylku. Tam jde. Tam. Co tam je? Ty Jarka. Koupili jiný auto, no. To Pavlik byl tam. Ne, nějaká opice. A jsou cigáni, co ani neznám, ty vole. To je fejťák skurvený. Místo radši, aby šli, místo, aby si radši vzali kopačky a šli na hřiště hrát fotbal. Pro mě, jo. Mají úplně zájmy. Já jsem to dělal taky. Kdyby mě Pavel nechytl za držku a nehodil mě na hřiště, abych nehrál fotbal. Takže Bůh ví, co ze mě je, nějaký feťák. Hm? A mě našel Pavel, ne? Jo. No. Mě zvonil na barák, pakrát denně. Čau. Pojď sem, frajere. Pojď sem. Co je s tebou? Co děláš? Proč nechodíš hrát fotbal? Co? Za koho? No za nás, za cigáni, ne? Jo? Já to nevím. Dělej si mi stranu, že to ty nevíš.
No. Všecko si akorát zahodil, hej. Úterý, čtvrtek máme tréninky. Kde? Na Pelikánu, v úterý. Od plus sedmi. Jo? Vem si boty, vem si kopačky a přijď. Jo? Čau. Tak si hraj hezky, Paulone. Je to náš Messi, no. Když může mít Španělsko Messiho, budou mít i Češi. Messiho. Ne, Pucky. Tak, Pucky. Hele. No a nějakou střelu dej na branku. Tam máš bránu, jo? Po zemi. Tak, jenom po zemi. Jsme rozbili pod. Tak. Počkej, máš žákovskou knížku, jo? Nemám, asi mi ztratil. Tak řekneš paní učitelce, že chceš novou a přineseš mi, jo? Víš, co bude, ne? Když bude poznámka, ne? Nebo pětka, ne? Víš o tom, že budeš koukat jenom na kluky a krajo a ty budeš sedět na lavice, ne? Takže to řekneš, paní učitelce, že se chceš učit, že budeš poslouchat, jo? Včera jsem jim kopnul tady kukům nějaký balón, tady si hráli s nějakým hadrovým. Oni mají balóny, mají 20 balónů. Pojedem, no. Jdem mojím autem? Pojedem tvojím autem. Pecká bude. A teďka to pojištění máš. Dětský pojištění 500. Tvoje pojištění je 405, viď? Jo. Paušál 600. Další paušál 600. A internet je 725, viď? Ať to vypočítám. No. Kde je ta kalkulačka? Co tam ještě nám něco chybělo? Co? Ne, počkat, to vypočítám takhle. 1100. 1500 pade. Alimenty? Počkej, 1500 pade. 2100 pade. Ty teda potřebuješ minimálně teď komutila těch 700. Teď. Na teď. Tenhle víkend, no. Takže napíš minus 700. Takže musíš... Musíš ještě taky koukat na to, že máme ještě pak další dva zápasy domácí. No a tam budeš potřebovat kolik? No to máš to samý. To je to samý. Máš děti taky, že jo? Jo. Jako určitě na to nebudu sám, ale to je taková ta jistota, že třeba kdyby náhodou jsme nesehnali, víš? Jo. Kdyby Pavel třeba neměl. Že třeba někdy má Pavel, někdy mám já, takže... Jo, jo, jo. No vím, no je to trošku těžký, ale... Čekaj, 14... Že je frajer, ne? Jsi frajer? Jo. A to tě strejda ještě klidně může vzít i do boxu. Pane, zeptej se ty, kde mají, jestli kde to prodávají. Ale... Ať to nenaháníme po celý hale, jo? Oni opravdu píšou kopačky Messi, hele. Tak, 30, ty by mohly být větší. Kde to čteš, ukáž? Tady, na té krabici, hele. Ty to jsou ještě menší. Jo. Hele, Messi. I druhou potu sundej. Kdo by mohl být větší? Mně to papír. Kde to čteš, ukáž? O číslo vždycky jsou, mají do další sezóny, víš? Když jen budeme bez něj malinký, tak víš to, doroste a už pak je nemá. Tak up. To byla jedna bota. Ty jo, kde to bylo? Na krabici, že jo. A oni nedávají dvě? Ty vole, dávají, ale tady. Že, tak on, když tak by přinesli tu druhou, ale... V jaký krabice to bylo? Byla jedna na krabice. Tak odpídej. Tak co je? Hmm. Tady jsou bílí. Je tady. Uvidíme, jestli jim budou, no. A když tak by ti přinesli, Pavel, tady tu ještě jednu. Dobrý. Pucky, co myslíš? Jo, dobrý. Jo, tak pojď sem ještě jednou. Pojď sem. Jestli nekecá. Hele. Normálně si poskoč, zkus to. Dobrý? Jo. Až budeš ve Spartě, tak budeš taky. Jezdit sám. Viď?
A jdeme. No tak končíme, sedem na to, pojďte. Chcete, tak chcete ještě tady bejt? Co ne, já bych se nemohli. No tak si dejte ještě vyřazováka, no. Co? Hezky. On už je dobrý teď. Tak příští sezonu má už pryč do Teplic. První obily, ne? Nekopejte do toho! Dobrý, u telefonu Herák z Roma Junior Děčín. Prosím vás, pane Lar, chtěl jsem se jenom zeptat, jestli by to nešlo si nějak přemluvit kluky nebo rozmyslet se, jestli byste s náma si ten zápas fakt nemohli dát. Je to furt jakoby stejným názorem, to, co jsme si řekli, pane Herák. Jasný, no. Mě jde jenom o to, já jsem dneska obvolával ještě další týmy, tam si to kluci rozmysleli, ty s náma hrát budou. A proto jsem zkusil takovej risk a zavolal jsem ještě jednou vám, no. Ne, není to o risku, je to jasně, je to věcí názoru a není to nic jakoby o vás, že jo. Opravdu, tak to prostě je to všechno o fotbale, my si fotbal chceme zahrát, vy k tomu přistupujete, já myslím, že úplně stejně, prostě chcete si zahrát fotbal, děláte pro to maximum, já ty lidi, kteří vlastně, nebo nějakým způsobem je vedu, mají svůj názor na to a nejsem schopen je přesvědčit. Jasný. OK. Jo. Tak jo, to mi stačí, díky. Naschle. Víš co, ten se zná s tamtím, víc. A řeknu já si, ti to řeknu takhle, já když někoho nemám rád, tak ho budu chtít porazit. No jo. Třeba v ping-pongu, ve volejbale, tím ho porazit. Když ho porazím, tak vlastně vyhraju na vším. Takže ten, kdo třeba, já nevím, někoho nemá rád, si myslím, že by měl hrát, porazit ho, pak konečně by vyhrál, si myslím. Zase máš tašku za dveřma. Jo, já nemůžu vylit, pane Hová, ty mi stojíte. Já už ti dám pokutu 100 do nájmu. Až vylezeš, ne taška do popelnice, jasný? Neberte to osobně, jestliže za mě někdo přijde a poví mi, že na něj někdo vytáhl sekáček na maso. To je pro mě velice nebezpečná věc. Já takovýhle lidi, já tohle to musím hned ze startu zastavit. Ten, kdo tady proti druhému použije fyzický násilí, musí na hodinu z baráku ven. To je 60 bytů, převážně Romů, to je nejméně 300 lidí. Když tomu nechám volnou ruku, tak se tady pozabijíte. Co teda, jak to vypadalo, ten zápas, jak to dopadlo? No vyhráli jsme kontumačně, přijeli zase ne, normálně. Jsme neměli čas spolu promluvit ty 3 dny, viď? Neměli čas, oni zase měli nějaký ten, víš co ne, výmluva. Výmluva bude jasná, jako minule, ne? Dotace z Děčína, dotace z města, rvačka, já nevím, co si teď vymysleli, víš co. Ne, to nevím, a odůvodnili to nějak teda? Ne, nějak, žádná. A říkám, nejvíc mě ještě ta pokuta. Ani nikdo? No, nic. Jenom prostě ten, ještě z tebe, ten Ševčík. Jo, my jsme tam byli. Ale včera. Ale oni se nedostavili. Jsme tam včera byli, připravení. No, nepřijeli, viď. To bude 3 body, jo. No, víš co, ne. Ale co to je? Tady to. Ale kde se to děje ve světě? Trošku víc. Kde se to děje ve světě, aby někoho, víš co, odmítli s někým hrát? Dobrej. Halo?
proč si myslíš, že tady děti nenávidějí cigáni? Celkem jednoduchý. Já budu mluvit za sebe. Jenom nás okrádaj, bijou. Já platím daně, vás berou jenom dávky. Nic nedělaj. To je celkem jednoduchý. No já například dělám, víš jak? Ty jo. Jeden ze stále. Hele, co to bylo? No, to je vaše. Ta je dobrá. Všude, kam přijdou, máš jedno zadarmo, já s to musím platit, vole. A jenom tím, že nedělají, co stají, vole, z našeho státu prachy, vole. Jak zadarmo? Kde to máš zadarmo? Ty vole, léky, autobus a kde si, co si. Léky? Hej, ale tady to jsem slyšel poprvé, ty vole. Ne, fakt je to pravda. A kde jsi na to přišel? Jinak jsme to brali ve škole, a jinak to máš tom, ne? Ty můžeš přečíst i na internetu. Ne, to je, to se nemá vůbec cenu bavit, to je, vole, úplně o ničem. Vy jste prostě tak naučený, no, bejt rasisti. Vy se narodili, dali vás do peřinky a už jste, měli hákový kříže v peřince. Dostali jsme hned čapku, vole, jak měl Ku Klux Klan, vole, už od malá, vole. Nejlepší je na tom, že my nic nezměníme, že jo? Můžeme se o tom jenom bavit. Aby to je ten racismus, vole, je v obou stranej, vole. My na vás, vy na vás, vole. No jasný, ale tak to má být, ne? Přece se nedecháme od vás kopat do prdele, ty vole. No a v posledních letech vedete, vole. Jo? Kopete vy do prdele nás, vole. No vidíš. A teď vidíš, že se něcí goští vyhrajou, to je, vidíš? To je, ty vole. Je vás tady 10 milionů, ty vole? A furt máte vítr v cigánu, já to nechápu. Ale co tam dělá, no? Hezky. Jo, hrajeme fotbal. Hezky je to, mi se to líbí. Já udělal chybu! Milan, dolů! Hraje, ty tam jdeš vlastně! Co tady to bylo teď za souboj, řekni mi to! Ty jsi to normálně vypustil! Ty hraješ za koho? Za úzký, víš? Mám stejné kopačky. Co musí ho? Nech to, Urbík! Dej ten balón jemu, prosím tě. Nemono. Daj! Tak, a dej tu pučky mu. Milan! Ty jsi nevěděl, že máme zápas. Jo, Jaroušek je tady, kde byl? A kde byl Jaroušek? On byl doma, on to nevěděl, ne? Nevodí, Jaroušku. Tak příští týden budeš hrát, jo? Pátek, teďka v pátek je další zápas, tak budeš hrát. Já na něj vůbec jsem ho tady neviděl, kde byl? Tady nebyl, on přišel až teď. Nevadí, Jaroušku, budeš hrát v pátek, za 3 dny, jo? No, dobrý. Ty jsi hráč, znáš, hrát do týmu. Ty patříš do týmu, ty v pátek hrajeme za 3 dny, po 3. Ale. No, tak budeme hrát.
Sami, počkej! Co jsme? Cigáni. Chci slyšet s tím? Počkej, nech to na mě. Ne, ne. Já jsem oni, my máme předtím takovou tu, víš? Jo, tak jedeme. Hele. No jo, no. Co jsme říkali? Že jsme co dohromady? Tým! A co budeme? Tým! Tak. Čeky, čeká, čeký, čeká! Čeký! Čeká! Čeká, čeký, čeká! Dobrýho! Tým! Dobrýho! Mimo tyhle dobré věci se výkonný výbor zabýval i takzvanými nestandardními situacemi, které spočívaly v nedostaveních se k utkáním soutěžním, viz mediální řešení kolem té junior doma Děčín, následně kontumace před skončením soutěžního ročníku. Takže to jsou ty nestandardní situace, kterými se zabýváme jako výkonný výbor, ale ve své podstatě to všechno vychází z oddílu. Já jsem Pavel Horvát, trenér Roma Děčín. Ano. Pane Šimeček, chtěl jsem se zeptat, jestli se u nás něco změňovalo, nebo jak to bude dál s náma teda. U vás se v podstatě moc nemění, my jsme si to vyříkávali několikrát. Zatím nemám od sekretáře indicie, že by někdo striktně řekl z těch, co hráli, že hrát nebudou, anebo striktně řekl z těch, co nehráli, že hrát budou. Ty kluby to samozřejmě nějakým způsobem v sobě v tuto chvíli zpracovávají. A troufnu si říct, že uvidíme. Fatscher to nevidí jinak, než že to je problém okresního fotbalového svazu, protože jak vaše strana, tak naše strana, tak Fatscherovská strana konstatovala, že se nejedná o rasismus, takže se jede podle soutěžního řádu a rozpisu soutěží. To je vše u toho, co u vás teď mohu říct. Teď jsem koukal, oni ti tady bydlí muslimové nějaký, nebo co? Že jo? Teď jsem na něho koukal, tam šel. Bydlej tady, já už. Tady dole si dělej pizzerii, nebo co to bude. Že jo? No, to je jasný, to říkám, ne. Za chvilku budou v každém městě. A pak už jenom budeš koukat, jak budou bouchat auta. Ale tak oni, dokud si nás nebudou všimnout, bude to dobrý. Jak si nás všimnou, bude pak to začne. A si tady dělej, co chtějí. My tady stejně doma nejsme, tak co? To je pravda. My jsme poslední v žebříčku. My v něm ani nejsme. oni nás v tom žebříčku ani nejsme, neblázni. My jsme byli poslední, jsem koukal. No, to je jako... Jako tady, jako v České republice, viď? Jako v žebříčku, v žebříčku, koho mají nejradši, jako tak. Tak před námi byli všechny národnosti a my jako... Úplně poslední jsme byli. A národnosti skončili, pak tam byly kočky a psi a pak teprve my. Dobrý, zdravím, tady u telefonu Patrik Herák z Roma Junior Děčín. Ahoj, ahoj, hele, prosím tě, já vím, že tě otravuju po druhý, ale oni na nás trošku tlačí z fotbalového svazu, aby jsme vás se pokusili zlomit, jestli s náma budete hrát, víš? No, já myslím, že jo, určitě. Jo? Jo, určitě. Tak to je super. Ale myslím, že je podmínku, protože do té doby, než s vámi budeme hrát, nebude žádný plus, nebo žádný incident, takže myslím, že žádný problém nebyl, takže určitě budeme hrát. Tak to je super, díky moc, hodnej. Jasný, dobrý. Tak jo, díky, čau, čau. Tak jo, měj se, čau. Tak co tomu řekneš? Já nemám slov. No hele. Pozitivní zprávy. Dioza. Konečně, po dlouhé době. Změnili názor. Takže já musím taky změnit názor. Líbí se mi to, no. Konečně, že bychom začali hrát normální fotbal, normálně, víš co, že už konečně soutěž by byla v pořádku. Jeden mi utek, že jo, na zemi, vy? Pomůžeš mi uchytit? Jo? Tak, děkuju.
Pojďte podívat. Pojďte podívat, jestli dobrý, jo? To je fotbal, víte? Fotbal se hraje. Tak, pojďte podívat, jestli dobrý, jestli hezký to je, jo? Jenom tak, pak se to sundá. Dobrý, hezký? Tak děkujeme moc krát. Díky. Tak, nashledanou. Hele, tady. Vidíš? To jsou ty podvody, boční trhy nebo co? Tak ty překryjem. Jo. To jsou ty podvodníci, jak se jim říká, šmejdine. Jo, máš pravdu. Namaš to. Dobře, jdeme na to. My jim dáme dělat tady podvody na kurárky, starý lidi. Hrává jim vysavače za 30 tisíc. Jo. A hrnce za 100 tisíc. Oni jsou tak šalený, že to kupujou, ale. No jo, no, chtějí vydělat. No a teď teda pojedeme kam lepit. Teď já bych jel v té Hypernově, ty Turky, já nevím. Já bych je vynakal, ne, ty Turky, co? Asi jo. Já bych šel v té Hypernově, tam to vyvěsíme. Odtamtud bychom vyjeli na Poděbradskou. Na Poděbradskou. Hele, koukej. Tady máš frajery. Pojďte sem. No pojďte sem, pánové. Kam jdete? Na nebrojku. Zítra ve dvě tras na hřišti, jasný? Nemáte hlad, kluci? Ne. Kam jdete, Milane? Na nebrojku. Milánku, nechcete koupit tady něco? Co? Zítra ve dvě hodiny na hřišti, jasný? Žádnej chlast, žádný cigarety. Jo. Jo. Jaký frajer. To je frajer. Uvidíme, počkej něco takového. Zítra sedíš na lavice. Jo? No a co ve škole? Dobrý. Co to máš? Pojď sem, co to máš v uchu? Co to je? No to snad ne. Ty máš naušnici v uchu? Leon mu to propichl, jo? Já mám dokonce dvě. A zítra na fotbale ne, ale. Zítra před fotbalem sundat, jasný? Před fotbalem to musíte kluci sundat. Komu jsem to sundával teď? Samovi. Jak brečel na hřiště, co mu to sundával? Tak pojedem, ne, Páťo? Tak můžete jít, si pospím už. Ještě, Milane. Čau. Ještě domů. Zítra, jo? A zaberem nás zpátek na plnou, Juky. Na plnou jedem, potaj. Tak a ještě jednou jedem. Tady ten lehkej a zpátky na tvrdo jedem. Dneska je musíme polámat. Jedem, Lukáš, pojď! Dneška musíme polámat, Váčové. Nebo mě odvezou do nemocnice. Kluci, a nekazit balony, jo? Hej, nekažte tam, a když, tak dávejte góly. Ne, to je k tomu ten dres. Pojďte, nekacej ty! Čau, kluci, ahoj. Tyhle tam jsou nějaký hezký kluci, ty vole, to, ty vole ještě do prdele, čau. Ahoj, čau, kámo, čau. Já jsem taky teď, vole, momentálně, vole, v prdeli. Mám v prdeli kotník, vole, a... Celý týden brečím na kotník, ty vole. Jsem se vožral za kopcem, vole, a... Po schodech. Dobré, no. No. Já nech si to vzít. Jedem, já tvoje. Jedem. On to pustí. Vidíš? No. Pust to. Hezky, Filipe. Pájo, ti povím, že Pepa má styl v obraně. On je zvykl malička. Žádná šaškárna, hned z první vykopne, viď? Ty jo, Pepa má styl na obránce, ale těžký styl má. Musíš mít odvahu na to, když nemáš srdce, dělá, tak tam můžeš hrát. Na něj! Pepa nerychlej, on je rychlej. Ten Vietnamec je rychlej moc. Protože on je malej a hubenej, ten Vietnamec. On je strašně rychlej. Protože je malej a hubenej. No. Ty silnější nemůžou běhat tak, jak oni, že jo? No. Nejde, oni jsou rychlejší, mršnější jsou. No. Já ještě neviděla Vietnam, to je tlustý. Pozor! No! A víte, protože oni jedí jenom rejži. Oni jedí jenom rejži, ne, Vietnamci? No. Já nemůžu, pojď! Piči! Říkám, že mě do piči bojí, no a pojďte hrát se mnou!
kurva! Vám pojď do toho! Rohy! Ty vole! Takový hráči, ty vole, oni se tam vyjebou takhle, kurva! Pojď do toho balónu, ale! Nejudeš tam zbytečně! Pojď rád! Ty vole! Pavle, pojď. Tohle není možný. Do prázdný branky. Nevím, jak tomu tam zaspat ta decítka nebo se. Jdem! Pus! Jo! Do piči už, ty vole! To bylo pěkné, ráno. To bylo pěkný tohle taky. Tak co? Dobrý? Jenom, no, yeah. Na 4 goly, na 5 golů. Dobře, nebudeš odvolánej. Zřejmě nebudeš odvolánej, no. Konec. Nebo co je? To není možný, Andriš More, tady to. Není možný, ty vole, Tomík. To není normální, ty vole, jeden gol, tak on tady, fejku. Jdeme, Luky, pojdeme. Leon! Luky, jdeme do kabiny, Pepo! Nebudeme dělat goly. Tři, porazíme i Barcelonu příště. A je do toho, hoši. Nebojte se nic. Pite, Filipe, pite. Na dnešní výhru, že jsme je zničili konečně. Hlavně konečně byla vidět ta inteligence. Konečně to využili, jsem jim říkal, využijte to. Protože vy chodíte na hřiště se trápit. Ten fotbal je proto, abyste si užili ten fotbal. Dneska to bylo trošku vidět už. Že jsem si hrál chudý rodin. Chudý rodin. Konečně udělali cigány hezký text, pravdivý, víš co? Bratranec, osmýho kolena, mrokař. Že jsem si hrál Máme vychodce něco k pití, ne? A oni nás obsloužejí, bo jsou normální kluci tady s námi. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak bych si dal Coca-Colu? Co mám taky kolu? Obojí ty máte. To je co? To je taková kartička. Jako na body, jo? Nebo co? Na body to není, tam klubová karta, ne bodová karta. A z čí strany to je? To je nějaký majitel. Jakože každý tady má kartu, úplně každý. Každý, kdo tady momentálně sedí. Má zavedenou, a nebo se potom. Čau, Paťo. To není veřejný nějaký? Je to tak, čau, čau. Čau, to jsem vám řekl pán, je pan Vrch. Oni nám tě nalípí, oni, že prý musíme mít klubový karty. Tak ti zavolej, ty, já jsem neměl žádnou klubovou kartu. Počkej. A tady ten máš klubovou kartu. Kdo mu to nalo? A proč neleje nám? Mará paní, tak jemu jste nalila tady pánovi a nemá klubovou kartu. Teď se tady přidal, slyšel to. Třebu klubovou kartu, já ne. Počkej, ty máš klubovou kartu? Ne. Tak to není legrace, to je vážný. Tak já nevím, asi jo ne. Takže nemáš vůbec, jo? Asi obsloužen. No. No tak já volám policii potom, no. Tak jo, pak jste se dopustili teda trestného činu, víte to? Víte to. Běžíme, jo? Pomalu. Ty neudělí nám nic, ty krávy. Ne.
Fašte. Jdeme, běžíme. Aj, mamo. Pojďte. Tak, a tady odpočine fota. Hele, nahoru ruce. Ve finále mi nese fakt jenom to pivo. Kebab nikde. Kebab mám kde? Ale už to bude. Jak bude? Už to bude. Tomu jako musí žít jo ještě. No jasný. Tak víš co, já jsem objednala 3 kebaby, tady to tamto, to není hned. To není hned. Jak? Ale už to má. Však já už tady čekám 20 minut. Tak už vypadám jak ten Afričan teď, celý vyschlej. To, co mi koupila. Samý mravenec. Po čaje nevíš co, my jsme si sedli mezi mravence. To je, viď. Hej, to je nějaký lehký. Lehký to tam dělala ta gadíka hodinu? Myslím tě, tak ona má i z druhé strany, ne? Víte. A kolik za to chtěla? Já jsem platila za všechno úplně 280. Tak jo. Tím, dětem jako kebaby a to. A já mám doma halušky a tady jim tady to. A už mě to nudí, asi nebudu dělat. Tam mi pověď a budu taky. A půjdu si to na podporu a mám klid. Jo, jde šipe výpověď. Vy? Jo. Ale zase na to dělat výkopy. Výkopy? Co? No ale budeš se divit, když jsem dělal výkopy, tak jsem měl víc peněz jak teď. A? Jsem měl měsíčně 20 tisíc. Dneska mám 10,5. Co to je? A kdybych byl na podpoře, tak mám 15. A důchod máš ještě víc? To se bavíš o důchodu. Důchod to ani mít nebudu. To my se v životě nedožijeme. Tady ta vláda skurvená tomu tak dospěje, že za 20 let nebude mít důchod nikdo. Jenom ti, co mají nad 100 let. Ne. Můj to udělají jednoduše. Tomu, co padne 55 let, tak ho nechají oddělat. Postaví nás ke zdi a oddělají nás, cigáni. Hezky, říká, cigán neoblíží cigánovi. To naleš. My to budu říkat, že máme říkat, že cigán nikdy cigánovi neublíží. Ale já se bavím úplně o něčem jiným. Jsi říkal, že nás oddělají cigáni. Ne, gáďové nás oddělají, ty trubky. Aha, že... Aha. Proč by tě měl oddělávat cigán? Cigán má takovou moc? Ne. No tak? A někteří jo. Cigán je mocný jenom tehdy, když jde pro peněži, jednou za měsíc. No? Zavlasem. Pak už ne. Ano. A když nevyhrajem, tak... Radši běžte ven. Tak radši běžte ven. Schovejte se někam pak. Titi! Takže dneska se musí snažit z první to dáda. Jel na návštěvu někam do kriminálu, Mariane. Přijede odpoledne. Dobrý, dětku, čau. No, jdeme. No a asi nahoře. Tohle nás ničí, protože když tam budeš kličkovat, vemou ti to, přečísli nás a víš, to může být gol. No a to mě pak zničí, to víš. More, nechcete mi říct, že jste vypálený zase.
je důležitý zápas, jo, hoši. Ty Březiny se musí porazit za každou cenu, aby jsme my postoupili. Jsme tým, tak každý za jednoho musí zabojovat, jasný? Ne, že jeden ztratí a druhý bude koukat, co jsi udělal? On ztratí, ty zabojuješ, on ztratí, on zabojuje za něho. Když teď první poločas zabereme a dáme jim aspoň dvě branky, tak druhý poločas už je musíme dodělat. Protože dneska musíme vyhrát. Prostě dneska to musí být 100% výkon. Kluci, nechyťte cigáni. Chyťte jenom děti, a nechyť cigáni, neříkají to cigáni. Tak se nemluví taky cigáni. Pojďte jdeme! Člověku jdeme! A máš sávku! Zbuď se! Jdeme, Pavle, pojď! Hraj! Míšo, pojď dolů! Míšo, pojď! Pojď dolů s ním, pojď! Ty by jde, ty by! Dobrý typy, dobrý, nech! Ty on to ještě chytí ten Číňan, nebo co to je ty píčo? To já se zabiju, vole. Mám já! Pošli, pošli ho! Nadbíjej! Dělej, kopej! Super, kluci, pojďte, teď to budeme držet, jo? Jeden, ještě jeden. Jo, vole, ještě jeden. Musíte zvandit, ne? Zvanděte, Hergot. Ještě jeden. Nesmíte, nenechte, kdybyste tady dneska měli odejít. Sama krev. Slyšíš? Nenechte je dneska vyhrát, za žádnou cenu. Rozhodčí! Klip, klip, klip. To už je po druhý s tím lokem. To nebylo na kartu! Rozhodčí, to nebylo na kartu, jo? Tibor! Tibor! To nebylo na kartu! Chale, hej! Co děláš do piči? Slyšíš? Co děláte, hej? Hej, nevyskakujte, jo, kluci, klid! Jdeš do pisteči, on mi dá červenou lampu, jo! A může žít do piči, jo? Vidí, to je postižený. Potom si promluvíme, jo? Vare, běžte do hajzlu, ty vole, vy se zhulíte a pak tady děláte pičoviny, ty vole! Kurva, neserte mě, ty vole! Ono nemá bez balonu nad pálu, no. Já jsem to neviděl. Ne, všichni na to koukáme, podívej, jaký mám monokone. Já jsem koukal. On to udělal, aby to něho tak dostal náš červenou. Nebo dát červenou našemu. Bude stichat, půjdeš domů. Jak? Tak to je druhý puzerant, ten rozhodčí. Sami puzeranti. Půjdeš domů. Kusící nakažený. Ono napadne. Jo, ale červenou, to je puzer. Já bych tomu rozhodčemu kopla do pticha. Do toho velkého pticha. Začnete tam hulákat, voláte na hovno. A na koho jsme mi křičeli, Váťovi? Nesmíte tady to dělat. A na koho jsme křičeli to, co já si křičím na rozhodčího, to je moje věc mezi ním. Ale jo, ale nedělejte to, protože pak jsou kluci nervózní a jdou taky do toho. Já to vyhočuju, ten zápas, musím vyhecovat. Jinak byste dostali 10-0. Když vás nechám být, dostanete 10-0. No, jestli zase chcete prát. A kdo se chce prát? Mě to je jedno, a klidně sundám rukavice a jdu do piči voca, jestli chceš. Tak běž, prýdně, no, tak běž, sundej to a běž, no. Sami hvězdy jsou tady. Dej mi klíč. Tam je máš. A zůstám si na ten huntíř, nebo co to je. Když já jako zástupce trenéra nemůžu říct ani slovo. A běžte do prdele.
Nikomu jsem neřekl nic špatného, jenom jsem pozbuzoval. A když já se hádám s Koubou, tak to je moje věc. Dobrý, dejte si, co chcete, to je poslední zápas, Oši. Seru na to. A fakt, ty vole, já nemůžu nic říct nikdy, no. Ale můžeš na to říct? Já Šuka může mluvit, oni můžou, no. Ale můžeš mi říct, ale já nevím co? Dobrý, v pohodě, můžete. Já jsem nikomu nenadával. Pojďte, kluci, pojďte. Kdyby jsem někomu nadával z vás, tak to neskurvím, já vám to odchytám, ale pak už na to kašlu. Tady dělat čuráka, vole. To ne. Pojď. Já mám chuť to teď upustit. Ale kdybyste tak nechtěli, tak to jdu zrušit ten zápas prohrajem kontumačně. A pak mám chuť to prohrát kontumačně. Vyhrává se 2-1 a vy to hecujete. Mám rád, mám chuť to normálně ukončit kontumačně, je klid. Běžte, běžte. Já umírám nervama. Běž. Pěč, umírám nervama. Nemůžeš nikomu nic říct? Nemůžeš. No ale oni normálně nehráli. No nechápu tady to, no. Hráli jste to, co jste mohli, ale proti takovému mužstvu nejde ani o jednoho hráče zahrát proti ním. Nejde to. Jsou dobrý hráči, jsou dobrý prostě, no. Jsou dobrý, mohli jsme uhrát třeba tady něco, nevyšlo to, já nikomu nic nevyčítám, ale kuci. Bojovali jste. Když už prohrál, tak aspoň bojuju. Jo, poslouchej, článek na nás. Před několika dny se hrále naše fotbalové mužstvo SK Březiny utkání třetí třídy
na městském stadionu s domácími borci Unii Roma Děčín. Po utkání byl hráčem Roma Děčín napaden náš hráč Adam Novotný a došlo to tak daleko, že případ vyšetřovala policie. Nesmysl. No ale to se poprodali nebo pohádali po zápase, ne? Tady něco venku. Tak co nám je do toho? Proč to tam dává, jako z jakého důvodu? Nás to vůbec nemusí zajímat, tyhle keci, vůbec. Nějaký smysl to pro ně musí mít. Vedení našeho klubu se proto rozhodlo tento incident, kdy byl napaden náš hráč, zveřejnit a prohlašuje, že v případě, kdyby udělal svaz opět tu chybu a vzal Romu Děčín do soutěží a my bychom museli jet na hřiště Roma Děčín, raději zaplatíme pokutu. To je co? Takže on nabádá všechny mužstva, aby s námi zase nehráli do té příští sezóny. Jasný. Já už na něho nemám slov, on už to fakt přehání ten chlap, to už je moc tohleto. A my jsme furt hodní cigáni a furt budeme držet hubu. Furt. Já se normálně na to vyseru, odjedu odsaď do prdele a budu mít konečně klid. To je celou sezónu furt nějaký keci, furt něco, furt nějaký problémy. Pojďme, jdeme domů, pojď. My to ucpalí, nevysypeme to. Vy nám to tam něčím mlátíte, že jo? No jasný, to je utemovaný a to nejde prostě vysypat. Zkus to ještě znova. To se tam musí házet samovolně a ne něčím utomovávat. Já to pak nevysypu. Popelnice na to dopadají, vidíte to, jo? Ono to je sice zadarmo, ale ta popelnice není zadarmo, ta stojí až 5 000. Vy jste divný národ, ty vole. Dobrý den, u telefonu Horváth, Roma Děčín. Volám vám, protože se chci zeptat, jak to vypadá s touhle sezónou, jestli s námi budete hrát. Něco vám chci říct. Víte o tom, že odvaha je strašně důležitá pro vás, pro kluky? Už se nebudeme bát. A vy jestli víte proč? Nebudeme mít pak holku. Kevine, ne?
No, proč nechtěj holky. Proč je odvaha holky, potřeba pro kluka? Aby jsme tak, se nebali, když někdo napadne, tak sami. Se bude bát? Ničeho. Aby se nebal, když ho někdo napadne. Já vám něco řeknu, byl jsem malý jako vy. Byl jsem největší sračka ze všech kluků, kluci. A pak vyrost a už se nebál. A jak říkám, některý holky mě naučili to, že jsem se přestal bát. Protože jsem kamarádil s holkama. No, to je lepší. A ty holky mě naučili, abych se nebál. Tak, já si myslím, že pro každýho z vás je odvaha důležitá. A ten, kdo se naučí teď vlastně tu odvahu mít a zahodit ten strach, tak už to půjde do budoucna. A teďko právě na vás čeká ta stezka. Jo, a tu stezku odvahy udělají prostě ty nejodvážnější, no. Tam je někdo. Svět. Svět tam někdo. Tam je někdo tam. Tady se musíme podepsat. Nebo... Na ní moc dobrý. Musíme najít, co dělej. Tudy to asi nepůjde. Tudy dělej. Počkej, jde za náma. To dolů asi ne. Tudy. Brzy. Tak kam jste utekli?